Jednoznačně pro mě je to výzva. Já už jsem jednou v show Jana Krause byl a vlastně zúčastnit se i po druhý, tak nejenže je to čest, je to zároveň výzva. Očekávám horký chvilky, ale i zábavu. Tak to nemám. Já si myslím, že samozřejmě pan Kraus bude asi velmi dobře připraven, ale myslím si, že i podle toho, jak půjde ten rozhovor, tak určitě odhalí nějaké zajímavé místa a po zkušenostech z minula, tak myslím si, že se v nich vyžívá. Takže já říkám, čekají mě určitě žhavý chvilky, ale věřím tomu, že ten večer bude pěkný. Tak na tím jsem nepřemýšlel vůbec, protože přicházel jsem sem s tím, že většinou jsou zpovídání hosté. Takže nevím, možná mi něco napadne, ale teď aktuálně nevím. Těším se, jednoznačně se těším, samozřejmě trošku nervozita je, ale i minule ten pořad byl velmi pěkný, užil jsem si to, takže říkám, těším se.